Takže zdarec paření a paření a společně s Větříkem vítáme u čtvrtého tekytového dílu seru Game Team CZ. Zdarec, povedz lidi. Větřík má sexy super vohos. Jú. Tak co, a jaký Adidas? Mod. Šest proušků. Mod, ne, tady zadu proužka na kalhotech. Jo, no fakt, že tam má. Na hlavě taky. To je ani úprava. Hlava pomazaná. Hlava zamazaná, si tím případě. Tak, proběh upgrade, maráčku. Větřík si hrál, měl tvořivou, sežral moc cukru, tak pojď, tak to tady vypadá. Sexy. Nádherně, sexy, podlaha, pořád otočení přístroje. No nic novýho. A díra nahoru tady. Stále se čeká na ICčko, na nový. Díra jak dopryč tam. Kam díra? No tam, tamhle. To je na střechu. No na střechu. To je nahoru, že jo? Tady to trošku vyčistilo, kaktusy se přemístily, yeah. No. Udělal si super sexy růžový schody. Konečně pořádný blok, tyhle. Každý nám mě závidí. Konečně pořádný blok a konečně jsme tady. Až namnožím tu ten strom, tak udělám žužový pokojíček. Jú. A udělali jsme takovýhle pece. Blast Furnace, a to už jsme měli minulý díle a přijali jsme koukovaný. Je trošku změněný design, tady vlastně přibyl tady ten zásobník na ten Creosote Oil, který jsem si vyprazdňoval, takže ho teď rovnou i vyndáme. A zároveň bych chtěl vykrafit i nějaký věci z Gregtechu, pokud to teda se nám podaří i napájet, jo, tak doufám, že to procne. No tak proto jsem běžel pro sklo. ach ta paměť. Tak. Jo, tak jsem udělal truhly, už můžete vidět další. Jinak. Zatím není diamant na dia česky, protože už není diamant. Vidíte, že... No jasný, no. Jinak dá se to dát do různých věcí ten olej, my to dáme do těch obyčejných tady těch blbostí, tady to blbostí. Glass battle. Tak, bomba, 18, bude to stačit? Uvní. Jedu! Tak, vyjumpujeme to a zkusíme to nějak nabrat. What the fuck, Galena Ore? Vyklik, jsme zabrali, kde zase. Yeah. No. Galena Ore. Galena Ore, kde jsi nabral? No nevím, to tam je v tom, v Česce. Člověče, víš, ani nevím, kde jsem to vyčořil. Spíš komu. No, vol. Specifikuj. Kde seš? A tyhle. Tady krmím přístroj dalšíma šurkama, že jo, tyhle. A dělá ti to sklo tamhle v elektrice. Hlavně ty netrdy já tady nech, jo, co s tím nic nedělej. Ty budeme nějak potom ještě rozmnožovat, no, nebo? Pokusíme se z nich něco udělat ti. Počkej, já udělám víc těch lahvíček. Já jsem z toho asi málo. Tak. Bomba. Jedem. Nádherný západ slunce. No, ještě bude do západu ještě čas. A to je jedno. Makej, nekdyže makej. Ting. Těch tu pivá, lol. Co? Víš se podívat. No asi pak dám TP, víš, a počkám, až tam ten blbec doběhne. Už je to skoro prázdný. Nesmět to nejsou ty lahvičky. A teď se nám tvoří steel. No, a to je celý princip. Steel budeme potřebovat moc. No ale tyvo, end, ten jsem schánil. Ahoj. Tak zavřím ho venku. Smrtěj ti nohy, zavři se. Tak počkej, kde to je? Tady. Tak. Bomba, skládáme sem. A myslím, že může mít kraftit, ne? Co myslíš, Větřiku? No, krafti, já tam jsem předplatnej. I tady hraju. Industrial. V dnešním díle máme v plánu udělat Industrial Centrifuge, Industrial Electrolyzer a Industrial Grinder. Doufám, že nám to půjde napájet. Podle toho, co tady píše, tak je stup 128, 128 a 32. Což by nemusel být asi zase takový problém. Tak já nevím, co dřív to, ty recepty jsou docela hnusený. Ne, tohle. Tak, si myslím, že začneme tím, tou centrifugou, pokusíme se. Extraktor, ten z toho vypadá nejjednodušejc, takže vycraftíme. Vypadá nejjednodušejc. No opravdu, se pojďme ty craftingy. Já ti to věřím. No už bys nevěřil. Čupko, hrozný. Já ti dám čupku. Čupkáku. Tadečky, namnožíme tohle. Tohle. Tak. Potřebujeme.
Počkej, extraktor se dělá za 4, jasný. Jo, kdo to má z toho vybírat, kdo to má právě klikat? To zase lidi ve videu uslyší jenom klikání mojí myši, jak si takhle tady przním. Chudá jak myška. Tyjo, to se na tomhle taky tu úplně zruší. Tak, máme extraktor. Nepotřebuji ho víckrát nahoru, počkat. Počkej, tohle. Extraktor znova, oh god. Takže potom ještě jednou. Ne. Tak. Tak. Jeden, dva, tři, čtyři. Já vím, proč si udělat dva ty machine bloky. Ty zase nevím, jak to bylo. To je jedno. Takhle, takhle a takhle. Jo, bomba. Dva extraktory. Advanced circuit 2. 4. 4 plus 3. 7. Vlastněte se mý matice. Tak, 7. Teď potřebujeme. Ty jo, ty si tady zase udělal, zase nebudu vědět, kde co je. Už tápu. No, tak začínám trošičku, už začínám trošičku konsolidovat do sebe, protože už to začalo být moc roztahaný a milion šestek zase. Jo, like glowstone, lapis. Já to pohodím všechno do jedné řady tady, takže pak to bude v pohodě, se ti to bude vybírat z toho, že budeš trochu po truhle jenom, že jo. Tady taky něco, tady to taky takhle posunu. Tak, 7 circuits. Pěkně. OK, ještě nic společného. Kromě Refine Iron, jo tady to už je, počkej. Naskoč tam. Steel. Naskoč tam Titanium, ne E. Steel Machine Hall, jo. Tady potřebuji jsem taky Steel, že jo. Jo, Steel Hall, takže to je třikrát Steel Hall. A sakra. To si radši Steel. Jo, takže tady Steel Hall. Na to potřebujeme Steel Ingoty, snad nevím, s nimi není rozdíl. A Machine Part, ježišmarja, fuj. Počkej, jak si to bylo? To je to. Počkej, otevři crafting. Jestli nám to tam hodí recepí se, jo, hodilo, bomba. Tak, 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 ty kokos, 4 Refine Irony a 5 Electronic Circuits. Jo, Machine Part, bomba. A teď? Ježiš, já jsem si nezal ty Steel Ingoty. Ne. Dobrý, máme. A bloko Steel, to my taky potřebujeme. Kuka. Tak. Jeden, počkej, my potřebujeme 3, jsem říkal, že jo. Tři, taky tři. Tři, tři, tři. Jo, dobrý, jde to. Tak, Eureka, máme jo. Tři. Tak. Industrial, znova tak. Napíšeme. Ty kokos, to fakt je, tyjo, že bych... Ale není Iron, počkej, tady nikde jsem ho viděl. Tu je, tu ho máme, kluka ušetýho. Tak, teď to zobrazuje ty advanced bloky, že my tam dáme teď ty huly. Tohleto. Je, tohleto. A... Refinet Irony. O, oh, boží. Tada! Industriál centrifuge na světě. Tatara, tatatata. Tak, co je teď levnější na výrobu? Jo. Tohleto. Elektrolyzer potřebujeme. Máme jaký kábliky? Hadej, Míšo. Jo, nechci hledat, to je to nejhorší věc. Asi nemáme. Řekl, že ze všeho se udělali ty electronic circuity. Ale je to možný, protože tam se dělo věcí. Až moc, no. Nevadí, já si udělám. No, řekl bych, že mi se nic jiného nezbývá. Uhlád to správně. Dneska. Ty dneska perlim, co? Takový zajímavý hádánky, tyjo. A všecko zatím jsem uhádl. Počkej, co potřebujeme dál na elektrolyzér? Nic? Asi. Máme Jož potřebu sely. Tyva, proč mi zase všecko chybí? Proč mi to děláte? Hlavně rozumíš. Ten by mi taky někdo mohl darovat. Nenásil si někdo. Je, endstone, ten jsem hledal. No, a nenašel, viď? Už ho mám. Tak. Tady ty chujoviny mám sem.
Tak, tak, mě tak. Mě jsem dám jenom jídlo. Tak. Když jsem si nevšiml, že jsem odzal droby, tak jsem přišel, tak jsem přišel o pár staků mrkve a to nepřežijeme. Mrkvička! No. Jo, mrkvička to, není, mrkvička to, je to, to, to zase nebylo ouška. Ty, co to zase je tohleto, machine block. Tu redstone. Tak, machine block. Větříkovi, máš nějaký, nějakou bordel truhlíčku? Ne, nějakou si vyber jednu, ale dia prosím tě, vlaď. Tady, tak. Počkej, ty odhážu nějaký věci. Já teď potřebuju... Iron Fence, jo, tak to mám, to mám, to mám, dobrý. Tak, tak, tak. Trošku jsme podělali recept. Recepíse. Dobrý, magnetizé, bomba. A teď by se měli teoreticky jít všecko. Takže elektrolyzér, magnetizér, extraktor, dva advanced circuity a refined irony. Oh, tada! Industrial elektrolyzér. Tadatata. On mi učil crafting. Ten ninja. Já dělám crafting dvojku, nebo co? To je čorka. Z toho, že by mě šlehlo normálně. Počkej, vole, pojď sem, vole. Cože, my potřebujeme dva? My potřebujeme dva. Co? Tady máš ten dvojkovej. Ten nechci, ten se mi buguje. To si děláš srandu právě. Ne, já mu nevěřím. Počkej, ty, já potřebuji dva ty elektrolyzéry, ty kokos. Já, a s tím jsme nepočítali. Větřiku. To není fér, oni mě šídí. Ty vole, proč zrovna já? Jeden, dva. To fakt není možný tohleto, ty ve... mohl jsem to vykrátit všecko najednou, proč se to dělá tak složitě všecko. Tak, no já zase nemám ten, že jo. Tuhle blbost. Tak. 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 Bomba. A potřebujeme ještě... Ach jo, jsem to byl špatně. Co mám říkat já? Já ty vole to přidělávám tolikrát. Říkaj, to bylo takhle, takhle. Ty vole, za ně bude kratící master, ty vole. Tak počkej, teď to bylo. Magnetizer, tohle, tohle, tohle. Někde běhal stone. Píčo, na mě, vem si mě. A vzal? Jo, právě už jo. Tak. A co, projekt tady po dvojku a jedničku? Já preferuju ty termo pič. Komplet. Já nevím, mně se spíš co tě líbí ta... ten projekt tady, protože tam můžeš ukládat věci a nemusíš se potáhat za zbytečný spam věcí, že jo? To počkej, potřebuji tady ty věci teď. No já ho udělám, proč jsem ti ho vedle. Tohle, počkej, skontruji věci. Pumpu. Pak dělej, co chceš, vole. O, ty... A jinak mě nás pomluvíš. Já pomluvám pořád větříka, kdybyste tam věděli. Jo, z chutě zajedosti. Na susměl mrtech. Jej. Na větříku... Ty vole, mi chybí jedno dřevo. Neber mi ho tam. Já mám dřevo, smoří, tak jo, pod nohy. Tak. A dívej, jo, je tam dvojka. A jo, teda, klasický crafting table. Mm-hmm. Projekt table, pardon. Tak počkej, tohle, to... Moment. Jo, udělám jich to 8. A zase, ty už jsi spotřeboval i stack těch? Refine Ironu. Game over. Tak. 8. Pojď mi ponožky nějaký dřevíško. Prosím. Prštíčka hrabu. Kolik pak chceš? 5 kousků stačí. No, takže celý stack, ale... Ty, kam to mám dávat? Děkuju. Ty kokos, to dobré kratící díl jako prase. No aspoň si diváci užijou a budu to umět. To je jaký fakt. Aspoň vidíte, jak se přesně kraftí, takhle. Je to nádhera. Bomba. Tak, máme pumpu. Máme tohle. A ty potřebujeme tři wolframium. Ty kokos. A nebo...
Počkej, tyjo, to jsem nechtěl, anebo... Dia, jo, tak to ne, to ne. Potřebujeme jaký tungsten ory. A nejlépe, nevím kolik, počkej. No dusty tam budou, že jo? Jeden, dva, tři, čtyři, osm. Máš tady jo. Dusty. Ty vem. To je cool. Dusty tam budou, jsou tam, jsou tam. Já jsem dneska rozkládal 300 minimálně. Tak, tungsten. Jo. No to je bez energie, bomba. Počkej, ona dva není energie. Asi do, až tam došli sely. Já tam běžím, nabít to. A jo, ty vehu. Aha. Aha, tak počkej, v čem jsi to zase já dělá? To na, já to nakrmím. Už tam lítá. Jenže musím si to... Jak se to dělají ingoty? Ty mi potřebuji nějakou blast furnace, to si děláš srandu. To si děláš srandu, že ještě přes blast furnace. Moment. A já už to krmím. Ty mi z toho šlahne. Ne, my potřebuješ... Počkat, tak ty kokos. To bylo třeba ještě další, tak počkej, že by se obětoval nějaký dia, kolik toho je potřeba? Dia? Mě to jako moc nechce, kamaráde. Čivole. To by se potřebuje dvě dia. To obětujem. Já jsem musel vysamorovat tyhle dia krumpáč. To počkej, a je to, je to bez toho. Kaš, diamonda, steely. Jo, tak já obětuju dva ty diamanty. Těžké najít. Ne, už mám jen dva dia. Tak to je hodně zlý. Počkej. Fail. Ne, ty mi zase chybí. Mně zase není dia. Tak moment. Každopádně na obchodě se už pracuje. Víceméně. Víceméně. Je a vast. Utíbej se staví. Galena or, fakt, kdy jsem to sebral, ty vole. Moment, teď hledám teď ten dia. Tady. Tak. My potřebujeme. Tak. Tak. Počkáme si na to. Chvíle napětí. To potřebuje tady tu Industrial Blast Furnace. Tady to potřebujeme kruci. Ty, no, ty vole. No, toto je veselý, to je pohodička. Na ty tungsteny. Žádný stres. Aspoň myslím, že to v tom nejde. Počkej, já to zkusím ještě semhle nahodit. Vyhodit, vyhodit. Jestli to na to nejde semhle? Co tady dělá kupr, tyhle? Nejde. Tak. Tak, a jedem. Počkej, vzal jsem si to, jo, vzal jsem si to, dobrý. Jo! Ninja. To jsem Ninja, to. Teď mám borče v inventáři. Jednu věc jsem sebral. Ještě mi něco ukrat, tyhle. Ej, čorka, tyhle. Já už ani nevím co, tady takový bordel. Tak. A teď. Nějakou trhu na ty tvoje super včely, vole. Tak, máme tohleto. Tady. Tak, tak, tak. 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 Uran. Tak. A. Tada! Industrial Grinder. Tak kam to naprcáme? Jsem na druhou stranu, někam uděláme chodbičku. Co to, co že to má být? Přístroje, další. Já si myslím, že to takhle tady prodloužíme tady to, ano, tam už jdeme potom ven, viď? Co to postavit sem, na to tu zeď? No, můžeme. A nebo nad to, provizorně, když nevím, jak je to tu jeden blok. Smutný. Když kam to postavíme? No, povídej. Tam, jak tam půjdeme hodně do ven? Půjdeme hodně do ven, co? Nevím, provizorně to jak postavíme zatím. Provizorně to je na hovno. To tady zboříme, tady necháme jenom stěnu. A to pak tady se to překopnu. To počkej, uděláme to stejně jako to je na této tý straně. No teď jo, i to dělám. Je, torčku kopu. Tak asi se tady potřebuji udělat stěnu, že jo, vole. Asi tady, kousek, tady máš výstupek. Tady bych udělal takovýhle výstupek. Takhle. To je moc, kdo to má obcházet, vole. Nepřipadá v úvahu. Chudáček, větříček. Ty vás zase kopu... Ty stěžuješ, že pořád někam šmajdáš, vole, taky potom. Tak, takhle. Už si scháním ty materiál na to a už běžím. Takhle. Když jsem uprostřed třídění, vole, tak mám jim ještě hovadiny. Jsem dle, takhle to může být. Jo. Jsem dle, ten kobl. Jo, to jsem mě došlo, to začni z toho. Tak sleduj, sleduj větříku, jo. Jo, já to pak upravím, vole. Takhle, jo, Insta Grinder,
Tada! Tada, já bych se kopal do země, vole, abys to protáhka blížil. Počkej, oni. A nebo tam potom vykopej šachtu, vlastně, jako to máme tady na té druhé straně. Tada! Ty kokos, to jsou ty vole. To jsou mi věci. Počkej, já zkusím natáhnout energii. Ty vole, snad to neví... No, tohle není šápět, jak by to není odprásknout. No, jako chcem. Dáme šachtu a dlabe pes. No, dlabej. Já to pak dám. Tak. A chtěl to další patepox. Už čo, máme FSUčko, už. Tak, generuje to něco? Jo, generuje. Bomba. Jak poznám, že to je napájený? Je to už jsme tady, no to nevadí, jste tam přijde pod díky. Počkej, jak vůbec poznám, že to funguje? To já vím, jsi tady expert na celou zatej. Počkej, kde jsou ty? Krucina, tady. To zkusíme. Do centrifugy bys měl dát tohleto. Tak poznám, že to něco dělá. Já fakt nevím. Jenom mě se neptej, láva. A čes to bez pohání. To je docela smutný. Jo, tam musí možná voda, ne? Nahoře, ne? Já nevím, počkej. Účko. No ne, každopádně si dělej, co chceš. Jo, tak já se, to je jasný, se také dá, nahoru půjde rubber, compressed plants a plant ball. To je úplně jasný. EUček, 6,5 tisíce to asi to potřebuje. A nebo 4, počkej, tam jsou asi 4. Já. Yeah. Ono to zmizelo větříku. Ale a všichni, co dělá? Ty oči mám se točí. Vidíš to? To je masakr. Já teď z toho asi umřu, ty vole. No, teď já jsem tvý. Fascinován, a pěkně na tom točí. Větříku, vlastně tam uděláme kolo točí. Počkej, počkej, vím, že něco dělá, ty vole, abych se projel. Hele, recepty se už něco dělá. Recepty se s tím vole. Ale každopádně to bude chtít krmit, ty vole, něčím jako asi... Ale tohle by mělo mít spotřebu jenom trošičku. Jo. Já nevím. 6,5 tisíce EUček. Jsi totálně dneska nepřipravený, vole. Je to s tebou čím dál horší, vole. 6,5 tisíce EUček by to mělo být. Jako vstup je 32, pokud tam nahodíme víc, tak to letí do vzduchu, to je jasný. A nechci to krasit znova. To po mně nechtí, trvalo nám to teď celý video. Tak tam udělá transformátor, ne, vole. Aha, ale se tam musíme dát pozor. Ale jestli to spíš jeden z těch přístrojů na 32, myslím, že to je zrovna ten. Hele, chvíli napětí. To se staví, oh, je, guma. Tada, to je tam na všecko. No. To je bombový. Totiž jak funguje tohleto, elektrolyzer. Jsem si dává, myslím, sem do sely. Takhle empty. Bylo by fajn, kdyby asi ten bedbox a... No to dáme do příštího dílu. Prostě to jde do takového způsobu, to fungovalo pořádně, ale. No jasný, no. A ještě rychle, už budeme končit, ale se nepřetahujeme. Ještě jsem chtěl bauxit. Tak, bauxit je dust. Jo, vidíte tady 8 amtisov a 12 bauxit dustu, a když se hodí do elektrolyzéru, tak by to něco mělo být, tak počkej, já to všechno rychle udělat. Co by z toho mělo být? Především to bouchne, jako, to je 12 bauxitu. Asi nic novýho, hleď. Zkusíme takhle bauxit, uka. Jo, domácí rátor, 4 bomba. A já potřebuji kolik, 12 jsem říkal. Jo, 12. Takže to je 4, 3. Pesíky pomohly. Asi si jistý, že jich nemáš 11 prstíčků? Ty vole, tak to fakt jo. Nevím. Tak počkej, uděláme střih, než se nám to tady to vymacerátoru, je to není zase tak dlouhý. No tak, střih no. Tak jsme zpět, máme 12 bauxiterastů. Tak a dává se to do elektrolyzéru. Takže bauxit. Jo, už jsem to zase sebral všecko. Hele, už to očeřilo. Počkej, jestli to taky točí, nebo co to dělá? Tak to z vrchu. Ká, co to dělá? Nic, vypadá to, že to se možná i rozsvítilo. Teď se točí z vrchu. I ze strany. Tak. Co to má dělat? To má skákat doprava doleva, doleva doprava nebo jak?
Tak jeď, jeď! Tyhle to tam bliká, ty vole. Neškej, blik, blik, blik. Přišla energie? Je to možný? Ne, ještě běží. Tak je to sakra něco dělá. Blik, blik, blik. Water still, jo, tohle určitě si dáme do ruky. To už 34 receptů to má. Asi tam nemáme dostatek šťávy do toho, bych to tak typnul. To je tutovka, to je tutovka. Takže my to s tím rozchodíme, vykraftíme nějaký mfčka, počkej, kraftit se mf stejně. To je nějaký speciality. Mfučko je základ, bez toho se nepohneme. No takže uděláme mfučka, transformátory. Mfučka, nějaký solárka, aby musel udělat, hele. No solárka jsou taky stejný solar. To je stejný, takže to uděláme v offu, napojíme to nějak, ať máme nějaký funkční systém. A uvidíme se u dalšího dílu s něčím bombovým novým. Takže nezapomeňte naše stránky Facebook, Twitter a zatím zdar. Zdar, zpravit lidi.